Slavnostní nálada umocněná krásným počasím panovala 22. září roku 2015 v areálu Střední umělecko-průmyslové školy Sklářské ve Valašském Mezříčí. V tento den byla otevřena nová přístavba školy realizovaná z finančních prostředků regionálního operačního programu Střední Morava a Zlínského kraje. K přestřižení pásky pozvala ředitelka školy Dana Budajová vzácné hosty, hejtmana Zlínského kraje Stanislava Mišáka, místostarostku Valašského Mezříčí Ivonu Vojačkovou, radního pro školství Petra Navrátila a sklářskou výtvarnici Jitku Skuhravou Kamencovou. Oficiální program pokračoval setkáním realizátorů stavby, zástupců spolupracujících středních a vysokých škol, firem, družební delegace z Bulharska, zaměstnanců školy a dalších významných hostů. A jak už to při takových příležitostech bývá, nechyběla řada poděkování. Prestižní ocenění Krásenská stopa za rok 2015 převzal hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák. Je to ocenění za přínos pro školu, ale současně oceňujeme osobnost nebo instituci, která pomáhá škole se prezentovat za hranice tohoto regionu. Dámy a pánové, vážení milí přítomní, jsem trošku tak jako rozhozen, když to přiznám, protože jsem samozřejmě něco takového nečekal. Já samozřejmě jsem rád, že dneska se tady jsme sešli a můžeme opravdu si užít tu radost toho, že se dobré dílo podařilo. Další poděkování převzal první muž Zlínského kraje od studentů a zaměstnanců školy. Poté ředitelka školy ocenila realizátory investičního projektu. Když chcete někomu poděkovat, tak mu řeknete děkuji. Ale současně chceme ukázat na jedinečnost této školy v tom materiálu, se kterým pracujeme, a připomínat, že tady ta škola existuje. A proto jsme jakoby vyňali kousek skleněné žhavé koule a darovali ji těm, kteří pro tuto školu něco udělali. V rámci slavnostního otevření nové přístavby nechybělo poděkování ani těm, kdo se velkou měrou podílejí na vzájemné spolupráci se školou, ať již v zahraničí nebo na domácí scéně. Jedinečnost dne umocnila další podsta, odlévání rukou sklářské výtvarnici Jitce Skuhravé Kamencové. Je to pro mě nesmírná podsta, vlastně vsunout moje ruce do řady těch osobností, kteří se toho zúčastnili přede mnou. Absolventka Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze a účastnice mnoha stáží v zahraničí je známá svými rozměrnými světelnými instalacemi v Číně, Dubaji, Izraeli, Švýcarsku a v dalších evropských zemích. S její prací se účastníci slavnosti mohli osobně seznámit při odpoledním tvoření ve školní sklářské huti. Moje tvorba je specifická tím, že já sklo tvaruju převážně z volné ruky, teda vycházím z toho, jak samoteče, že je to materiál, který je neustále živý. A v podstatě budeme předvádět, jak na sklo působí samotná gravitační síla a jak se dá tvarovat v podstatě s minimálním zásahem. Střední umělecko-průmyslová škola Sklářská spolupracuje s řadou českých firem a s mnohými zahraničními partnery. V současné době připravujeme se školou a ještě s univerzitou v Trenčíně projekt na dekorování a kolorování speciálních keramických barev, které se používají zejména v architektonickém skle. Mnoho srdečnost i to vani zbližava. Ние не сме близки като граница, но ние сме много близки по душа и сърце. V nové přístavbě vzniklo 7 odborných učeben a víceúčelová učebna s výstavní plochou a depozitem maturitních a klauzurních prací. Návštěvníci si vedle prací žáků všech oborů mohli poprvé prohlédnout jedinečnou expozici skleněných rukou významných osobností. Ve školní huti byly odlity ruce Václava Havla, Tomáše Bati a jeho manželky Soni Baťové, profesora Vladimíra Kopeckého, výtvarníka Jiřího Šuhájka, architektky Evy Jiřičné a sklářských umělců Zdeňka Lhockého a Jana Zoričáka.